Hej guys, vítám vás u dnešního vlogu. Dneska je, my jsme si zvykli, že to nezaostruje, 26. října a je 8. No, jakoby když se to vypne, zase zapne, tak to jakoby pak jde vidět. Jo, na to přišla! 8.37. Takže jakoby když mám tohle, tak se jakoby zaostří na ten mobil. Víš co? Nice. Je 8.37. Asi kolem 9. pojedem, nevím, proč jsme museli stávat tak brzo, máma zase prostě potřebovala mít všechno zbalený 3 hodiny dopředu. Nějak kolem 9. mezi 9. a 10. pojedeme už a jdem do Karlových Varů. Co máme v plánu? Nějaký jako jenom poflakování, já jsem vám to stejně chtěla natočit. Udělám room tour hotelu, klasika. Chceme jít do termálu, pak jako na nějaký obídek, večeři, oběd. Pak se budeme projít, pak půjdem do termálu a pak na večeři. A když tak zítra ve čtvrtek. Ještě někam pojedeme, anebo pojedeme domů a já pak v pátek jdu k Tádovi a jdeme na to Hejfomo, na to se strašně těším a úplně se trošku bojím ale toho kostýmu, takže to bude trošku trapný, ale nevím, uvidíme. Takže na to ale fakt těším a jdeme si udělat skincare, snídaní, ukážu vám, co jsem si pobalila a tak, takže dobře. Takže, co jsem si zbalila, nebo takhle nejdřív outfit, tady mám nějaký, tohle jsou úplně super kalhotky z Victoria's Secret, všem doporučuju, jsou strašně pěkný. Asi si vezmu tuhle z tu mikinu, ta je taková jakože teploučka, ale je to takový ten jenom krevnek, nevím. Pak jsem si koupila tohle z toho tričko od Stasy, to je úplně skvělý. Prostě Stasy International Designs Born in 90, teda 90. Jo, 90-80, nebo 90-80. Ne, kurva. 1980, ty debile. Ježiš, pane, se strašně omlouvám, lidička z letička. Pak jsem si koupila. Pak si prostě beru tyhle ty parachute pants a pak si jako na druhý den tohle jsem koupila. Teďka mamka sniky v Primarku tohle jsou podprsenku, to je fakt pěkná, akorát mi trošku menší, ale nevadí. A tohle tělko si pak beru, tady mám ponožky, bereme si snikčou obě dvě tohle z Victoria's Secret pyžámka, aby jsme mečovali. A tahle ta kabelka, kterou mám teďka ze spolupráce z toho sekáče Selpy, je úplně božská a strašně se mi líbí, hlavně si do ní vejde úplně všechno, takže to je moje nová go-to kabelka. Tady už mám lip gloss ze včerejška, myslím, kapesník někde, je to úplně super, mám tady brýle, prášky. Tohle je na přehrávání záběrů z té kamery, taková čtečka karet, koupila jsem ji na Alze, pak dám nabíječku na tu kameru, peněženku, ve které mám nějaký doklady, snack do auta a tak jdem si udělat skincare a snídaní. Tak, tady je můj super čuper kalendář na té popisovací tabuli a ve středu teď nebudu, takže si to rovnou přeškrtnou, tohle je úplně important, dneska budu postovat, ve čtvrtek asi taky nejspíš ne a pátek si když tak nechám, kdybychom přijeli, ať se to můžu odškrtnout, takže tak. Prosím vás, já tady zkouším vzorečky, co jsem dostala k tomu, jak jsem si kupovala ty Dior lip glossy a zkoušela jsem tenhle ten, já nevím, jak se říká, nějaký Cicaper, nevím, něco takového. A on je to takový ten jako Tiger Grass Color Correcting Treatment, že to je prostě jako krém, ty se ho naneseš na pleť a je to jako místo make-upu, ale proč je to takhle fucking zelený a bílý dohromady? Já si ho chtěla kupovat a on stojí třeba 700. Díky bohu, že jsem se ho nekoupila, nevím, jestli se to třeba jako ještě vstřebá, ale what the fuck. Ok, so this is my makeup. Dneska se mi fakt líbí ten makeup, protože já jsem si, prostě mi se strašně líbí, když se takhle jakoby dolepím, takhle vždycky si udělám ty 4 jakoby štosy těch řas, nebo třeba 3, takhle jenom 1, 2, 3, a takhle si to dolepím na ty konce a potom mě to vypadá mnohem líp, než když si jakoby, nebo mně se nelíbí, když mám nalepenou celou řasu, protože pak mi to strašně vadí, jak to tady mám dlouhý a jako nesedí mi to. Ale taky se mi to mega líbí. Takže tak, jdeme si zabalit a ukážu vám ukážu vám look this svetřík. No, tak to je super. Tak ty chceš tu druhou půlku? No, taky. Tak já mám ale jenom tohle jako. Jenom tohle? No, a kosmetiku. No jako, co si všechno bereš s sebou? No, jestli bude na ty 3 dny. Ne, na 3 jedeme. Je dneska, zítra a mají bych pozítří. Fakt? No, vím se, že jedeme jenom dneska. Čink pyžamo? Já mám tohle, ale. Dostal Lukino, pojďte! Vím si ti, jo, to nevadí. Jdeme ti ukázat svetřík? Pojedeme na výlet, Lukitko. No pojedeme na výlet. Těšíš se na výlet?
tomu, že se těšíš veď. Takovýhle svetr má se mamínová zima. No to je tvůj svetr, no. Ona vždycky si chodí už lehat do té tašky, abychom ji náhodou nezapomněli. To dělá vždycky. To se takhle, nemůžu, nemáš to tam být 10 minut? Nevím, no, tak asi nemám 10 minut. Bolí ti to? Ne. Jo, vyrážíme taky. Pan Plešoun. Už ne. No, tam jsem myslel... Já to zkusím až do té mojí ulice, jestli tam náhodou netuším. Tak já to dám sem. To je jaký drift store. Jo, takhle, my kvůli tomu v obědu, jak jste říkali. Jo. Dobrý, jeď. Tak je butik. Butik. Tam nechci vůbec jít lidi, vůbec nezajímat. Já si jdu podívat, jak je to s parkingem tady na tom automatu. Ruky do přestání. Baba Jaga. Karlovy Vary, here we are. No, to je. No, halo, už hrám. Tady no, moc nevíš, že to meleš, ty vole. Smile. Já jsem viděla, že on tu říká jeden kamarád. Tve, netoč mě a hledej. To vidím. Tvé holuby tu lítají. Ne, pardon. Pozdrav. Prostě všechno tvoje bůh. Ty čajal. Jo, můžeš. To se dobrý? Já jsem skleněný hodlama. Já jsem žádný... Dobrý. Co si děláš? Kvěj stalkerem. Co Niky šmakuje? Chce vylézt asi. To bylo budělané. Jo, já ti pošlu to tady na skrýmy. Ne, já jsem srala jenom tu avokádu. Ne, to je jedno. Ne, protože my jsme tady zaznamenává, co se tady někdy popředil. Klidně. Nějaká skříň. A tady máme koupelnu. Počkej, kde se tady rozsvící? To je hezká ta koupelna. Nice. Nice. Ty vole. Ale to je pěkný celkem. Busy street. Tam mě nebylo narozeniny. No, ale to je takový 40 jako... 44 nebo 34. Kde? Tam a jo. To je pěkný tady. Ano, jo? Takže teďka je 14.09, my jsme už na pokoji, musíme se rychle převlíknout, vezmeme si sebou věci, protože se půjdeme projít a pak půjdeme do těch termálů. Ne, do termálu pak půjdeme projít. Fakt? Nebo ne? Ne, nejdřív se jdeme projít a pak jdeme do termálu. A jak už v těch termálech asi úplně natáčet nemůžu, ale koupila jsem si tam náplasti, koupila jsem si náplasti na ten pupík voděodolný, aby mi to nevadilo, protože se s tím jakoby ještě koupat nemůžu, takže. Tvá tady natáčím, ty debila, ty vole, pretty. Tyhle náplasti jsem si koupila na ten pupík kvůli tomu koupání, takže snad to bude držet. A tak. Město MPC. Já myslela, že jsme přijeli do nějakého extrémního geta, ale oni tady mají bubble tea. Mají tady i Sephora, mají tady diesel. Chápeš to? Ale tohle je jak město NPCček, tady prostě koukněte se tady nějak. Strašně moc lidí jako NPCčka, ale strašný, Karlovy Vary NPC life, to je hruza. Co se ti na tom joke nelíbilo? Kam jdeme? Já chci vyzkoušet jednu věc, jestli to bude lepší zvuk, když to nahrávám ještě takhle na mobil. Pán Prej, co potřebuje? A můžeme kartou? Pan Prý, co potřebujete? A máma, super kód. Já mám brečím. Tak na
otázku, že jsme v garáži, co tady chcete, nebo co potřebujete na zaparkovat. No vidíme vděvný. Co potřebujete? Zaparkovat. Vy jste přišli na wellness. A kde jste špatně? Viděl jsi to? Co je za víka? Čau! To asi budem to nevzít. Pojďme nahoru. Protože jsme opět dole. Protože jsme jeli dolů asi. Jdeme tamhle do toho bazénku někam. Vůbec nevím, co to je. Je to nějaký hotel, hotel Thermal. Takže jsem na to zvědavá. Doufám, že tam nebudou starý, smradlavý lidi. Help. Jako... Sorry, já si sedám určitě. Ale je to těšitka. Podle mě opravdu do boku. Já si to tuším do videa. Jej mora, jej dácho. Vem si to. Chris so. Tak jako 14, co tíš za to, že se tady byl koupat nějakého výkladu? Pletli jsme 1400 za to, že se vykoupeš se starýma lidma, odpornýma krvníma, který mají plesnivý nechty a plesnivý nohy. A ještě nemají ani ručníky. Přesně. Hodiny tady fakt nevydržím, ale jde to. Je to docela fajn, je tady strašně hezký výhled, ale jakoby ty starý lidi to není úplně ono, no není to ono. Já jsem vám tady strašně jako dlouho povídala o tom, jak jsou strašně super tady ty boxy na fénování vlasů. Bylo to úplně zbytečný, takže s vámi jenom chtěla říct, že to bylo jako fakt super. Jako trošku dražší vstup, ale je to nádherný tam fakt jako, jak tam máte prostě ten výhled z toho venkovního bazénu a z těch jako pak z toho teplejšího bazénu, tak je to hrozně hezký. A celkově i ty sauny jsou moc fajn a zrovna jsme tam stihli nějaký jako saunový ceremoniál a ten byl hrozně super. Se tam byly někdy takový ty exibouši, co tam prostě jako byly nahý a bylo jim úplně jedno, že tam jsou jako děti, ale prostě s tím nic nenaděláš. Po termálech jsme se šli ještě projít a prošli jsme se celou tu kolonádu a šli jsme i k tomu vřídlu. Potom jsme hledali nějaký restaurace a narazili jsme na tuhle tu nádhernou, jsem měla říct tiskárnu, tyhle cukrárnu s makronkama. A já jsem se tam rovnou koupila tři, myslím, že to byla malina, růže a čokoláda. Tahle restaurace byla nádherná, jak to měli hezky vyzdobený. A pak jsme našli tady jednu restauraci, která byla extrémně mastná, jako fakt najít tam prostě jídlo s nějakou přijatelnou cenu je docela jako složitý, ale tak co chcete. Ale bylo to fakt dobrý. Já bych ti řekla drby, ale ty o ničem nevíš. No, ale by vůbec nic. Fuj, to smrdí, jenom to cítím. Tady Kiki fotím. Ale místo vínečka sem přijde a budeme tady do půlnoci pít. Jsem Mika Kůl, jdeme, nechoď tak. Dělej. Jo, záznam. Martin mi držel prdel. Já jí mám. Ty jsi mě nasášíš? Ne. Já si prdel, si vás nebyl. 23.41. Dobro. Hele, 11 ve Vědnomský. 204. Nedávej. Ne. Už odcházíme. Kam zavřít? Máš kartu? Jak je to? Už jsou dole? Ukažte ještě ze zhora.
jsou tušky, já myslím, že to je nějaký chlupatý koberec. Tohle nemají ani v Praze takovýhle, ne? Ani... Jo, počkej, ono to natáčí. Musím na tohle, ty čokoládový tušky. Aha. Čokoládový tušky? A měli z nějakého lavandula nebo něco takového. Ta modrá je hezká. Zvedneš tu modrou, prosím? Tady se natáčel můj extrémně oblíbený film, můj nejoblíbenější film z dětství. V tom hotelu Pup, nevím. Mně se to poslední prázdniny. Úplně jsem to zbožňovala. Miluju tu herečku a myslela jsem si, že je to tady tak 10x větší. Dobrý, ale... Já chci taky být vepředu. A vejdeme se sem všichni. Vidíme ale úplně nic. Jo, ten pavouk tady. Ne. Aha, ten je hezký. Kam to pojede? Tybo, já tady uvidím. To je hustý. To smrdí ten výtah. Co? Proč to není i tady takhle? Ne. Já mám být dneska fresh. Už nemůžu. Našla jsem kaštánek a nesu si ho v pitlíku na hovna. Psí. Nevadí. Ale to tady je hezký. Ukaž. Hey guys, už jsme doma, přijeli jsme, je 16.22 a já zítra jdu za Tádou, zítra je to hejfumo, strašně se na to těším a koupila jsem si ještě takový jakoby latex na takovou tu, že ona tady má jakoby vidět trochu jakoby zuby, že to tady má už takový jako rozložený trošku a chci si ještě jakoby prostě nějak natrénovat ten make-up, jako ona má to obočí, nemám s sebou sice tu modrou barvu, tu mám u Tády, ale jenom si prostě tak nějak jako něco vyzkouším, abych prostě zítra to nedělala zbytečně moc dlouho a pak třeba nevěděla, jak to udělat. Takže tak a jdu si k tomu pustit tu pohádku, tu mrtvou nevěstu o Tatima Bartna, protože to bylo takový tematický.